Matěj, co bys nám pověděl o divadelní noci v Meet Factory? Divadelní noci dneska taky v Meet Factory. Je to taková trošku výstava, trošku divadlo a trošku večírek, právě protože Meet Factory je nejenom divadlo, ale taky hudební sál a taky galerie a taky prostor rezidenčních umělců. A diváci mají dneska možnost vidět spoustu nových inscenací ve fázích zrodu, ve formě scénických čtení, scénických skic, materiálu k první čtené zkoušce a můžu se tak projít příjemně nejrůznější performance, které jsou nejrůznějším způsobem napojený na tvorbu, která právě divadelní probíhá v Meet Factory. Měl byste přizpůsobit trestní zákon, kde už Francouzák je považován za sexuální skutek. Jsou děti, které by chtěly Francouzáka už od svých rodičů. Já als möglicherweise auch link ist, ich werde nicht umfallen, ich werde verpuffen. Wie ist das gemeint? Dobře, tak děkujeme a jen tak dál. Děkujeme taky, jen tak dál.